Zůstaň, zůstaň. Bessie, Alma. Bessie. Hej, jak to těch psů přibývá? On říká, má aut, víš, asi. To nevadí. Já nevím, ty vaše pomoci. To je jedno, to je dobrý. Má aut a toč. Aha. Ale já to taky někdy spletnu. Aut toč a místo hop má vpřed. Jo, to já jsem chtěla taky to, jako to občas je si to tak, super, no, protože že si si to pěkně nasměruješ, no. nasměruju. Badaj! Fini, počkej mi. Toč. Adri, aut. Adri, hop. Toč. Adri, hop. Ty to říkáš, že